Připomínku výročí 650 let od povýšení Kraslic na město od krále Karla IV., která měla proběhnout před 2 lety, zhatila epidemie covidu. Oslavy se proto v komornější podobě uskutečnily až letos v sobotu 10. září. My jsme se rozhodli alespoň jedním večerem připomenout vlastně celou tu událost, připomenout celou historii Kraslic, abychom povzbudili ty, kteří už jakoby mají pocit, že je to všechno špatný a že se to nerozvíjí. Není to pravda, jsou tu lidi, kteří chtějí prostě k lepšímu to město a je dobře, když jsou hrdí. Jo, jako když je někdo z Českého Krumlova nebo z Kroměříže, tak si zatím stojí a je to něco silného, něco, co mu v tom jeho životě pomáhá. A proto jsme velmi skromnou připomínkou. Ta částka je opravdu velice směšná nebo malá, kterou jsme do toho dali, ale chceme prostě tohle významné výročí připomenout. Gala večer ve velkém sále Domu kultury zahájil průvodce Petr Křiváček. Uvedl koncertní část, ve kterém se představilo Doležalovo kvarteto. Přední komorní soubor si připravil smyčcový kvartet E-moll z Mého života Bedřicha Smetany a výběr ze smyčcových kvartetů Antonína Dvořáka. Je obtížné v této době získávat kvalitní tělesa hudební, protože po tom covidu oni mají velké dluhy a musí koncertovat tam, kde už byly vybrány lístky a přesto přeze všechno se nám díky tady paní poslední podařilo získat Doležalovo kvarteto, což je špičkový těleso a doufám, že to bude velmi silný hudební zážitek. Více než hodinový koncert si vysloužil velký potlesk zaplněného sálu i poděkování členům kvarteta od ředitelky Městského kulturního centra Aleny Botlíkové. Po krátké občerstvovací pauze se v literárním pásmu večera nazvaném příznačně Kraslice v historiích ujal slova opět průvodce večera, aby připomněl složitou minulost města v krátkých exkurzech. Ten text je vybraný z různých kronik a jsou tam třeba citace z Karla IV. A ty nejde upravovat, prostě to je staročeština a člověk to musí přečíst tak, jak to je. Člověk ví v podstatě o té současnosti, ale co bylo předtím, jsem se v podstatě poučil a dozvěděl věci, které jsem předtím vůbec nevěděl. V pásmu doplněném o dobové ilustrace a bohatou fotografickou přílohu se zmínily historické milníky města i jeho novodobé dějiny. V pondělí 12. září se pak ve stejném sále představilo Studio 2 ve hře o blízkosti, bezpodmínečné lásce, tanci a naději na odpuštění. V příběhu podle skutečných událostí excelovaly herečky Iva Pazderková a Martina Randová.